sestře běží v červnu ještě cross country válečníka, pak přípravný dostih v srpnu nebo v září a samozřejmě vrcholem pro tyhle koně je při Velké Pardubické memoriál kapitána Rudolfa Poplera také na 3300 metrů. To je dostih, ve kterém třeba Ladin, který je dnes na startu, skončil loni druhý za Dajukou. Bylo odstartováno dopředu, letí jockey Jaroslav Miška s Crystal Crossem, ten už také vyhrál tady v Pardubicích dva takhle krátké dostihy. Bylo to v roce 2018 červnovou cross country válečníka a pak loni v srpnu za ním bílý Lemuo a také Imfal se Stromským, červenošedém mírný favorit Mustamir s loňským vítězem Velké Pardubické jockey Matuským, Ladin a v poslední pozici potom schovaný Medic s Marcelem Novákem. Crystal Cross teď přepouští první místo, měl tam s ním trochu Myška problémy srovnat ho na ten první živý plot a tak pouští tu pozici Infalovi. Není to tak bláznivé, jak jsme zvyklí, přeci jenom je začátek sezóny, jako oni možná nemají tak napracováno. Že dneska nejsou tak chtiví, jako bývají v těch krátkých dostizích, tam je to opravdu úprk, takzvaně na jeden nádech, kdo vydrží, ten vydrží. Oranice je dnes měkčí, ale organizátoři odsáli tu přebytečnou vodu, která sem napadala vinou těch silných dešťů, které provázely v týdnu celou republiku. Odklad je dnes ideální. My jsme zvyklí, že právě koncem května tady bylo hodně pevno, si nemohou trenéři stěžovat. Problémy Josefa Bartoše a končí na zemi. Zbělouše Lemulo, říkal jsem, tenhle kůň to tady v Pardubicích nezná. Běhal převážně v Itálii, vyhrál tam dokonce 5 překážkových dostihů v Meránu a také v Trevízu mezi lety 2017 a 2020. Zkoušel tam i krosy, ale pardubický drob ho zastavil. Takže pokračujeme v 6. Vepředu je momentálně Ladin, loni druhý v Poplerově memoriálu s Pavlem Složilem. Oni nabíhají na Hadí příkop, vedle je tam Medic a problémy Mustamira, ten se tam hodně zasekl a přepustil 4. místo Medicimenovi, poslední je Crystal Cross. Přijde teď Imfal se Stromským, Imfal tady v Pardubicích vyhrál 5 dostihů v různých vzdálenostech, 3400 až 5200 metrů, takže umí toho hodně. Zatím se mezi tu absolutní špičku nikdy moc neprosadil. Nejlépe byl 4. v ceně Labe z těch velkých dostihů, to bylo v loňském roce, pod francouzským jockeyem Tabetem. Imfal tedy první, Medic druhý. Je to jeho 11. start na 3300 metrů v Pardubicích v řadě. Medic je opravdovým specialistou na tyhle krátké krosy. V sedle má Marcela Nováka, vyměnil tréninkovou centrálu od Jany Junkové, se stěhoval k Lence Kvapilové. To je ten kůň s číslem 1 na druhém místě. Třetí je Ladin se Složilem. Na čtvrté pozici potom Medicimen, Crystal Cross a Mustamir. Vidíte, že tady už je oranice hodně blátivá, vodnatá. Imfal, Medic a Ladin, koně vyskočí na trávu a půjdou na poslední 3 steeplechase skoky. Řekl bych stále v relativně přiměřeném tempu. Imfal, Ladin a Medic. Ale trojice si vypracovala mírný náskok. Za nimi potom Mustamir a Medicimen a na posledním místě Crystal Cross. Zdá se, že Mustamir se trochu přibližuje té vedoucí skupině, ale Imfal vypadá nejlépe. Imfal s Markem Stromským ze stáje Kvarty Zámecký vrch. Teď má k dobru zhruba 2 délky na druhého Ladina. Třetí je Mustamir, 4. Medic. 5. Crystal Cross. Poslední překážka Imfal a Ladin budou bojovat o vítězství, mezi nimi Mustamir, který mívá slušnou koncovku, ale dneska to zřejmě nezvládne zaútočit na vedoucího Imfala, naopak zvenčí bude ještě trochu zlobit, Ladin nebude. Imfal vyhraje naprosto pohodlně. Polský odchovanec, kterému je 8 let, dnes pod jockeyem Markem Stromským triumfuje v ceně Viléma z Pernštejna, celkem pohodlně na druhém místě Mustamir, 3. Ladin, 4. nakonec Medicimen, 5. Crystal Cross a poslední 6. Medic, který úplně v závěru odpadl. Vítězí tedy svěřenec trenéra Stanislava Popelky, který připravuje své svěřence ve Hvozdu na Prostějovsku. Jestli se nepletu, tak to je pro trenéra Popelku letos první vítězství v součtu rovinových i překážkových dostihů.
že se vrátíme k tomu trochu skrytému pádu Bělouše Lemulo a jockeye Bartoše na dropu. Tam to nebylo vidět za těmi koňmi. Spíš spadl jockey než kůň, ale zřejmě tomu bílý valak hodně pomohl. A tohle je vítěz. V modrožlutých barvách oblečený jockey Marek Stromský. Čtyřicátník mezi jezdci, který stále čeká na to vysněné vítězství ve Velké Pardubické dnes. Triumfuje s 8letým valachem Imphalem, pro kterého je to 6. pardubická výhra během kariéry. Loni odběhl 4 dostihy s bilancí 2 vítězství, ale na delších vzdálenostech. Dneska se to samozřejmě tím někem trochu protáhlo, ta distance.